Před zraky téměř 200 diváků, z nichž asi 40 bylo z tábora soupeře, se posledním domácím utkáním podzimní části první A třídy střetl domácí SK Slaný, hraje ve světlejších dresech se silným celkem SK Doxy v černém. Utkání přihlížel také v 50. letech dlouholetý předseda SK Slaný Vladimír Nosek. Tento dnes již 86-letý pán jako důkaz své stále lásky k fotbalu nedávno klubu daroval 1000 korun na rozvoj slánské mládeže. Také on viděl první příležitost Slaného, kdy ovšem střela šla vysoko nad. V prvním poločase to byli překvapivě hosté, kteří tahali za delší konec provazu. V posledních zápasech střelecky disponované mužstvo Slaného totiž zaskočili velmi účinnou, ale fyzicky náročnou taktikou. Hráli velmi aktivně, rychle přistupovali ke slánským záložníkům a přesnou hrou nedovolili domácím rozehrát jejich zdrcující rychlou kombinaci. Byli to právě hostující hráči, kteří měli v první půli více ze hry a také několik nadějných situací v pokutovém území Slaného. Jako například po tomto průniku Bartoše, jeho střelu ale vytěsnil Scheiner na tyč svojí branky. O chvíli později hasili domácí další rychlý průnik na svou svatyni, a to až v poslední chvíli odkopem na roh. A několik minut poté střela Burantany těsně minula slánskou šibenici. Pod bedlivým zrakem Vladimíra Noska a za stálého deště nastupovali hráči také do druhého poločasu. A proti sobě také žák a trenér, tedy nejlepší střelec domácí Hořejší, má číslo 7, a jeho bývalý trenér Škvára, číslo 4, ze kdysi tak úspěšného žákovského týmu SK Kladno. Domácí začali druhý poločas mnohem aktivněji a také bojovněji. Hostům, přestože ti byli pořád vyrovnaným soupeřem, postupně ubývaly síly a museli stále častěji odvracet útočné snahy domácího týmu. Slánským akcím ale dlouho chyběl moment překvapení i přesnější finální přihrávka. Navíc brance SK Doxy začaly fungovat zlaté zásahy brankáře Zlaty, který zlikvidoval několik velkých šancí Slaného. O osudu utkání tak rozhodla standardní situace. Dlouhý trestný kop totiž nasměroval domácí tauš přímo na nohu dobře naběhnuvšího Hrdličky. Zlata sice míč reflexivně vyrazil, ale dobíhající Kuba už to měl velmi lehké. Jedeme Slaný, jedeme SK, a kdo je Slaňák, ten s náma tleská. Jedeme SK, jedeme Slaný, my jsme ti nejlepší, to už je daný. V dalším průběhu utkání se očekávalo, že hosté přidají na aktivitě. Vždyť do konce zápasu v tu chvíli zbývalo půl hodiny, ale domácí průběh dobře zvládli. Sami byli aktivní, napadali soupeře hluboko na jeho polovině a to hostům znemožňovalo rychle přecházet do útoku. Navíc si domácí hlavně z breakových situací vytvořili další příležitosti a po jedné z nich dokonce nastřelil Kozák tyčku a pohotovému Čablíkovi bohužel dorážka už nesedla. Ani 10 minut před koncem se Slaňáci nezatáhli do obrany a to bylo jistě dobře. Hostům navíc docházely síly, než přešli do útoku, byli domácí včas zpět a jejich vlastní útočné snahy do otevřené obrany byly velmi nebezpečné. Přes další příležitosti, z nichž největší byla asi ta Mrštinova, se ale výsledek nezměnil. Hubené vítězství 1-0 má ale pro domácí cenu zlata. Vždyť na něj dosáhli proti soupeři, se kterým má Slaný v posledních letech bilanci pasivní. Jedeme Slaný, jedeme SK, a kdo je Slaňák, ten s náma tleská. Jedeme SK, jedeme Slaný, my jsme ti nejlepší, to už je daný.
byl rok 1907, chodili fotbal hrát na pláce před dům. Žeslánská kopaná byla tak hezká a tak byl založen náš hlavní SK.